cvičil jak nějakou obranu, co to je. Mám podporovat, to za dveřma zní docela zabijácky, že tam to nikdo neodváží. Freja, hodná, Freja, hodná. To ano. A ono je dobrý, že to jenom ví. Všechno prostě nedělá. No to já. Ty jsi šikovná. Ty jsi šikovná. Usta, Freja, štěkej. Ne. Štěkej. Štěkej. Debil. Štěkej. Štěkej. Hele, to, co dělal on. Ne. Taky? Štěkej. Ano, štěkej.